No, se startovačem to z začátku nevypadalo moc dobře. Nám se totiž podařilo udělat takový nápor, že dokonce spadly servery a vybrali jsme přímo těch našich 20 000 snad během prvních 2 nebo 3 hodin. Představte si tohle. Uděláte si nějaký projekt, napíšete si tam nějakou cílovou částku a myslíte si, že je to hodně peněz. Spustíte ten projekt, spadnou stránky toho projektu, nejenže se během 2 až 3 hodin vybere ta cílová částka, ale ještě se několikanásobně převýší. To je úžasný. Mě to strašně překvapilo. Ne, že bych našim divákům vysloveně nevěřil, ale pro mě bylo naprosto nepředstavitelných i těch 20 000. A najednou, když jsem zjistil, že jsme se vyšplhali na částky jako 40, 50 a teďko jako poslední informace 80 000, já jsem tomu skoro ani nevěřil. Komunita se zblázdila. Z ničeho nic začala posílat neuvěřitelné množství peněz. Začala si vypínat odměny, které jsme udělali na startovači a nás to ohromně potěšilo, že jste to zkusili, že jste šli do toho s námi. Vzhledem k tomu, že nám na startovače zbývá ještě nějakých 50 dní, během kterých se dá přispívat, jsme se rozhodli, že je určitě potřeba naše plány doplnit. Vzhledem k tomu, že jsme se v podstatě dostali na strop toho, co jsme tam předtím napsali, tak to bylo potřeba o něco rozšířit, aby jsme ukázali, že peníze navíc, které nám zůstanou, že jenom tak někde nevyhodíme z okna, ale že opravdu i tak budou mít svoji hodnotu. Takže jsme napsali, jaké další věci bychom rádi pořídili, pokud bychom dostali více peněz. Za těch 50 dní možná nikdo nepřispěje, ale co kdyby jo, a ty dotyční, kteří přispějou, by měli vědět, co za to koupíme. Vzhledem k tomu, že tam tahle ta informace chyběla, tak jsme doplnili další plány. Doplnili jsme plány, myslím, na 100 000 korun, 120 000, 130, 160 a 200. S tím, že 200 bereme jako naprosto nereálný a šílený cíl, který se nejspíš nesplní, ale aspoň budete vy vědět, kam směřujeme. Třeba z našich vlastních peněz. Kdybychom vybrali opravdu hodně peněz, tak mně by se líbilo, kdybychom měli takové opravdu spíš profesionálnější studio, než takové amatérské. Hrozně by se mi líbilo, kdybychom měli rovnou třeba 3 kamery namířené na sebe, mezi kterými bychom si sami mohli přepínat nebo v podstatě natáčet na všechny zároveň. A takové to profesionální zázemí, aby jsme tam i někoho třeba mohli dotáhnout. To by se mi opravdu líbilo. V novém studiu se nejvíc těším na asi nové audio, jak jsem říkal v minulém videu. Celkem si na něm potrpím a chtěl bych přinášet lepší audio a obraz. Protože už teď máme vybraná světla, tak očekáváme, že celkově ta kvalita toho záznamu půjde hodně vysoko, nebudou žádné kruhy pod očima, žádné stíny někde mimo a bude to vypadat hezky. Těším se na to. A všem lidem, kteří nám přispěli nebo nás alespoň nadále nějak sdíleli, bych strašně rád poděkoval. To, co se nám povedlo, bylo naprosto nevídané a bez vás by to prostě ani nešlo. Takže moc krát děkujeme a doufám, že nebudete litovat toho, co s těmi penězmi nakonec uděláme. Chtěl bych vám za celou redakci velmi moc poděkovat za to, že jste přispěli. Pro všechny, kteří přispěli, máme samozřejmě odměny. Ještě nejsou všechny rozebrané, takže určitě se podívejte a zvažte další příspěvek do našeho herního pořadu. A samozřejmě budeme moc rádi, když se budete dívat na další díl Indiana a že se společně uvidíme u následujících živých streamů, dílů, a to nejen na našem kanále, ale i na televizi Pohoda. Mějte se, ahoj.